Jedním ze soutěžících je i pan Miroslav Uher z Dětmarovic. Jeho projekt dokazuje, že česká šikovnost může konkurovat i složitým technologickým procesům. Vysokou spotřebu teplé vody vyřešil instalací dvou solárních kolektorů, které vyrobil ve vlastní dílně. Tady na domě máte solární kolektory, ale ty nejsou jenom tak obyčejné. No, tak obyčejné, já myslím, že jsou právě obyčejné, že jsou udělané z radiátorů ústředního topení. Přišel jsem na to, že ty radiátory dokážou nejen teplo vyzařovat, ale i přijímat. Já jsem si to chtěl ověřit, vyzkoušet a funguje to fakt na jedničku. No, vzal jsem radiátor, zbavil jsem ho původního laku, protože ta je bílá a ta světlo spíš odráží. Zbavil jsem ho původního laku, nastříkal černou tabulovou barvou matnou, pod něj dal izolaci, nadkryl sklem, všechno jsem dal do dřevěného rámu, no a umístil si se trošku netypicky na stěnu. Obyčejně se dávají kolektory na střechu, ale já kvůli toho, abych nemusel používat oběhové čerpadla a takové různá zařízení na elektriku, dal jsem ho níž, než je vyměníková nádoba. No a voda vlastně tím, že je potrubí zespádované, chodí samospádem. Jak dlouho tady ty sluneční kolektory máte? Tak sluneční kolektory mám asi 7 let. 7 let a musíte je udržovat, obměňovat, spravovat, nebo od té doby, jak jste umístil na fasádu, tak pořád slouží? No, údržba spočívá v tom, já se vám přiznám, zrovna včera jsem je umyl, protože jsem se doslech, že přijede televize. Ta čistota skla je asi hlavní důvod, proč ty kolektory pracují, pokud svítí to slunko, jestli pracují víc nebo míň. To je jenom čistota skla. A tady v Dětmarovicích pod komínem elektrárny je toho smetí dost, takže to omývání by mělo být častější, než praktikuju já. A jinak žádnou údržbu nepotřebují? Údržba ne, akorát v zimě nejsou konstruované kolektory tak, aby mohly pracovat i v zimě. Na zimu, před zimním obdobím je musím vypustit, aby nedošlo k roztrhání mrazem. Ono to hřeje i na pohledele. Já bejt architekt, tak to vrazím všude. Ale zas, jestli je tohle tý krásný elektrárny, tak už je to asi jedno. Ale vy jste si tady v domě pořídil ještě něco, co vám šetří energii. Co je to? Tak šetří energii. Totiž já jsem byl nucen přemýšlet o tom, jak vůbec celý ten barák, je to velký barák, starý barák, bez izolace, jak ho vlastně v zimě vytopit. Je v tom dost velký problém. A tak jsem uvažoval o různých možnostech a rozhodl jsem se pro malou domácí elektrárnu. Jak funguje malá domácí elektrárna? Konkrétně ta moje, to je vlastně automobilový motor předělaný na zemní plyn, že nespaluje benzín, ale zemní plyn. Ten motor pohání agregát, který vyrábí elektřinu, no a vedlejší uvozovka, protože hlavní produkt je teplo. Ono celé to zařízení vyrobí tepla a elektrické energie v poměru 2:1. To znamená, jestli vyrobím 22 kW elektřiny, tak vyrobím 40 kW tepla. No s tím už se ten barák bohatě dal vytopit. No. Vy jste ale přestal používat? Přestal jsem ji používat, bohužel kvůli toho, že zemní plyn od doby, kdy jsem ji provozoval, zdražil xkrát. No a poslední ránu jsem dostal, když ČES asi o polovinu zlevnil vykupovanou elektřinu. Takže tam už to tak nevypadá ekonomicky zajímavě teď. Ale přesto elektrárnu čeká přestavba na menší výkon a nebudu provozovat elektrárnu s tím, že bych prodával elektřinu do sítě, ale pojedu si jenom pro vlastní spotřebu a budu experimentovat. A když je dost teplo, mohl by ten motor šoupnout zpátky do auta a trochu se projet. Na čerstvém vzduchu jsou prima nápady. Přestože pan Uher není elektrikář, ale tento obor má pouze jako své hobby, dokázal v podstatě na koleně ve své dílně vymyslet a vyrobit vlastní důmyslný systém elektrárny. No, nejvíc mi dala zabrat ta elektrika, jak říkám, já nejsem, elektriku beru spíš jako koníčka. No, přes rok určitě jsem na tom pracoval, intenzivně teda. Pan Uher o své domácí elektrárně říká, že je to takový malý relátkový komputer. A protože jde o zařízení, které podléhá přísným normám, musel splnit náročné podmínky pro schválení a revizi. A obstál dokonale. Přišel revizní technik a jak by to řekl, smeknul, no.
a my smekáme před dalšími nápady tohoto kutila ze severní Moravy. Pro potěchu těla i ducha vymyslel a vyrobil například různé druhy netradičních kol a luxusní a samozřejmě mechanizované bydlení mají u Uhrů v Dětmarovicích i slepice. O čem si tak můžou povídat Kunhuta s Ofelií, to mi jasný není. Chudák Matilda. Energy Globe Award nesoutěží v České republice pouze kutilové. O ocenění se bojuje ještě v 6 dalších kategoriích. Země, oheň, voda, vzduch, mládež a obec. Energy Globe Award tak významně přispívá k vytváření povědomí problematiky efektivity energie a ochrany klimatu a ukazuje možná řešení pro budoucí.